že hezky se tady jezdí. V transylvánských Alpách, v nadmořské výšce kolem 1800 metrů nad mořem. A je dnes krásně, takže výhledy stojí za to. Včera jsme měli docela studenou noc, už tady začátkem září, už je docela ve výšce asi 16 metrů, docela zima. A jediné místo, které jsme našli, které bylo jakž tak chráněno před hrozným větrem a podobně, bylo v blízkosti mrtvé krávy, takže to byla naše noc. Jsme na cestě přes Rumunské Karpaty ve výšce kolem 2000 metrů a potkali jsme tady tohle to nezdolné vozítko. Ve výšce asi 2080 metrů se zdá, že se cesta ztrácí někde v oblacích. Výšce 2140 metrů se na začátku září v rumunských Karpatech najde sníh. Jako duchové se vynořily ovečky. Nemusím svojit si to hlavně. Vana? Another one. Yeah, it's in La Free. Yeah. Thank you.
looking good. Yeah? And you? My name is you.